Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 55. Začněme prvním cvičením a vidím zde ty příkladů, které jsme si už dříve vysvětlovali. Takže zkuste vypočítat celé cvičení samostatně, no a až to vypočítáte, tak si porovnáme řešení. Prosím, přerušte video. Děkuji. Nejdříve si přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Tak první znázorněný příklad 65 plus 5. Opět jste viděli část příkladu z první třídy, který vám pomůže. 5 plus 5 rovná se 10. Takže vznikla nová desítka. 65 plus 5 a vidíte další nová desítka. Rovná se 70. Podíváme se na další příklad. 75 plus 5. Opět stejný příklad, který vám pomůže. Takže 70 a 5 plus 5 vznikla nová desítka, kterou jsme přidali. 75 plus 5 rovná se. 80 a 95 plus 5, stále stejný způsob. 95 plus 5 rovná se 10, takže přidáme další desítku a jsme na stovce. Kontrola, výborně, vše máme správně a nyní jste připraveni, abyste vypočítali druhé cvičení.